zbytečně rozmělnil hlasy a dneska nemá nejmenší šanci, nejmenší možnost, aby zájmy důchodců vůbec hájil. Za to pobral za výsledky voleb 8 milionů korun, takže teď si mohou celá léta hrát na předsedu, tajemníka a tak dále. Takže já vyzývám důchodce, jestliže důchodci, a většinou mají velmi málo peněz, chtějí si přilepšit na Mikuláše nebo na Ježíška, ať si napíšou na hnutí důchodců za životní jistoty, ať se to hnutí s nimi podělí. Já si myslím, že by to bylo nejlepší použití těch 8 milionů získaných ve volbách. To je jenom stručný komentář k tomu, jak volby skutečně dopadly. To je výsledek podle procent, podle množství hlasů. Ale podle sdělovacích prostředků to rozhodně tak nevypadá. Protože čtvrtá nejsilnější politická strana se do sdělovacích prostředků nedostane, pokud náhodou někde neudělám nějaké symbolické gesto, jako třeba v pátek při demonstraci, při které bylo plné Ústecké náměstí nebo náměstí v Ústí nad Labem, kdybych neudělal to symbolické heslo, když jsem doprovázel kameramana Československé televize, tak by vůbec nikde nebyla zmínka o tom, že republikáni si vzpomněli na výročí 28. října a to i v bývalých krajských městech, které po celé republice, nejenom zde na Václavském náměstí. Takže my se do sdělovacích prostředků nedostaneme. Za to kdejaký propadlík ve volbách vystupuje každý den v televizi a vykládá, jak by to býval dělal, kdyby býval v červnu dostal dostatečné množství hlasů. Tak dostatečné množství hlasů jsme dostali my republikáni. A proto my republikáni máme plné právo na to, abychom mohli ve sdělovacích prostředcích vyjadřovat svoje názory k nejaktuálnějším událostem Československa, k nejzávažnějším problémům naší země a našeho lidu. Pryč s propadlíky a neúspěšnými politiky. Aby se v naší zemi budovaly dobročinné útulky pro neúspěšné politiky. Politika je soutěž, kdo v ní uspěje, prosím, kdo neuspěje, ať jde dělat něco jiného. Jestliže ten neúspěšný politik nic jiného dělat neumí, ať jde třeba vybírat popelnice. My se o něho starat nebudeme. Že bohužel v naší zemi se vláda vždy o neúspěšné politiky postará. Pan Dobrovský přestal být ministrem obrany, aby mu to nebylo líto, dělá vedoucího kanceláře neexistujícího prezidenta, hlídá na naolejované koloběžky a čeká na návrat protektorátního prezidenta. To je případ i ostatních neúspěšných politiků. Ano, tam jsem slyšel pokřík, ať žije Havel. Ano, prohlašuji také, ať žije Václav Havel, ale za své a na hrádečku.
host bylo Havla. Neúspěšní politici, kteří neustále někde vykládají, co by kdyby. Jestliže něco dělají republikáni, nikde se nic neobjeví. Byť o našem dnešním setkání by neinformovala ani televize. Nebýt toho, jakým způsobem jsme vedli tiskovou konferenci v pondělí. Zavolali jsme si novináře, Jan Vik představil předsednictvo republikánské strany, já jsem řekl, sejdeme se 28. října a Jan Vik řekl, nashledanou. Alespoň byl záběr na ten plakát, sejdeme se 28. října. Za to o tom, že pár zoufalců, já tam dobře vidím na můstech, že pár zoufalců se má sejít na můstku, kde jich se jich tam sejde 50 nebo 75, tak o tom každou chvíli referují v rozhlase, okamžitě vyzývají přítelek. Za obrovské podpory sdělovacích prostředků se sejde pár zoufalců, pár havlomilců, kdežto o našich akcích se nikde nereferuje. Za další, bylo tady o tom už řečeno, nebo hovořil o tom místopředseda poslaneckého klubu ve federálním shromáždění, pan Krejza. Co děláme, nikde se neobjeví vůbec nic. Byl přímý přenos televize z federálního shromáždění, z projednávání programového prohlášení federální vlády. Přímý přenos trval jenom tak dlouho, dokud vystupovali zástupci jednotlivých poslaneckých klubů. Jakmile měl vystoupit zástupce republikánského klubu, okamžitě ten přímý přenos skončil. Raději tam dali 3/4hodinovou přestávku a promítali na obrazovce modrý obdélníček, než aby tam dali názory republikánů. Byla zahájena tedy absolutní informační blokáda, která má za cíl zlikvidovat republikány a vytvořit mezi občany názor, republikáni se spokojili s tím, že se dostali do parlamentu a dále už nic nedělají. Není to pravda, pilně pracujeme, ale sdělovací prostředky zarytě mlčí. Mně už to ani tak nevadí. Já si myslím, že to nevadí ani republikánům, ani republikánské straně. Protože když jsme dokázali během 2 let se dostat do parlamentu a přesto za ty 2 roky se kromě pomluv ve sdělovacích prostředcích neobjevilo vůbec nic, tak to zvládneme i nyní za informační blokády. Byli jsme odkázáni na to cestování od města k městu, na to obdobu Josefa Kajetána Tyla, kdy jsme šířili osvětu po obcích, vesnicích a tak dále. Když jsme to vydrželi 2 roky, tak to do jara vydržíme, získáme ještě více občanů na svoji stranu, získáme minimálně 20%, vyhrajeme volby, přestavíme vládu a dáme to tady do pořádku. Že novináři možná v prosinci roku 89, možná to byli trochu novináři. Ale teď už jsou to jenom slouhové vládnoucí garnitury, kteří ne, že by byli možná ani nejsou cenzurováni, ale kteří se preventivně cenzurují sami. Totiž největší jejich cenzurou je strach. Celou noc se vždycky převalují a přemýšlejí o tom, zda napsat nebo nenapsat republikány. Ráno se probudí úplně spocení a ze strachu, aby nepřišli o svá místa, tak raději mlčí a vždycky se chodí zeptat na ústřední výbor.